Krásný den, přátelé! Jsme opět v Dept. Lukáš, já jsem si řekl, že bych teďko... Minule se nám nedařilo, že jo? Takže bych teďko chtěl vyhrát. Dobře. Víš, co jsem pro to udělal? Že nejsem s tebou v týmu. Super! Opustil jsem tě, budu žraloček, ty budeš potápníček a budeme si hrát společně. Potápníček, jo? Always. To jsi byl ty, jo, no tak to je super, hnedka první kill a je to Luko, no to je, ježiš, tvé tělo tady plave, no to je, ježiš, tohle bude dobrá hra, já to cítím normálně, cítím to v mých žraločích kostech, jako, do prčic něco tady bouchlo, ty jo. Cítím krev. Cítíš krev, no to je tvoje krev, Lukáši. Krev tvoje a mého kolegy. No jo. Mého kolegy potápníka. Jo, to je dobře, jen ať se tvůj kolega potápník hezky potopí. Tady máš, Steve, nakrm se s lopem. Ale, to není nějaká chaluha. Hele, to je hezká mapa, podle mě jsme tuhle tu mapu nehráli, to je, myslím, nějaká jako novější. Nebo říká ti něco tahle mapička? Aha, zabil jsem. Ale ne. Ne, dlouhýho. Dlouhýho zabil si jsem, nezabil. Ale ne dlouhýho. Přesně tak. Tak jo. Dneska dostaneš na ploutev. Na ploutev dostanu, jo. Tak dobře. Ne, pak jste rybičky. Tak jako. Inteligentní rybstvo vyčkává. Rybičko rybš. Buď ke mně blíž. Rybičko rybš. Poplav ke mně blíž. Rybičko rybš. Rybičky vyčkává, až se Steve uvolní. Od lodi. Ty krásko, to byla chost. To byl fofr. Au, já jsem dlouhý určitě, že jo? Jo, jistě, že jo. Je to tak, kdo jiný by tě žrál, že jo? Tigrovatec, no pěkně. Nikdo na tebe nemá náladu jiný. Tak fajn. Dostanu. Jo, double kill. Double chramst. O, co je toto? Co je to tok? Děláte něco? Ne, dlouhý ne, to si se poznám po čufu. Dobrý. Tak, no dobrý to není. Je to super. No to je nějaká tmana, no. Tak, dobrý. Vyhráváme, Luko. Teda ty ne, jako, my vyhráváme. Jo, vím, že můžu za sebe. Jo. Tak. Konečně, je to dobrý. Jediný, co jsem pro to musel udělat, zbavit se tě, Lukáši. že to bylo tak jednoduchý, že jsem to nevěděl. Jo. To víš. Ajajajajaj. Kurnej. Jej, tady se bortěj skály. Au, to není dlouhý. No není dlouhý, no. Tak on tě zabíjí beze mě, jo, tam ten typoň. Mě překous. Vykousne. Mě vykous. Tě vykousnu. Pojď sem, poplav sem, ty rybo. Možná jsi to byl já. Jo, jsem dlouhá ryba. Tady někdo schramstnul. Hele, poklad, to je můj. Aj, tam se neměl plavat. Aj. Zase mě to spáplo. Krása. Hej, rybo! Oh, sakra. Jsem neměl útočit na Steva tolik. Pomohl jsem. Kurňa. No, tady nějaká soška, rychle pryč. Steve, moment, vezu ti náklad. Tak, dobrý. Tu bo, ryba! Se bojím, tady to plave, rychle. Nějaký temnoty, jo, sakra. Au! Skra, teď jsi taky pofrže. Jako mi se málo nepovede ten toho žralka to. Já jsem, ty volgo, mně přijde, že jsem úplně mimo mapu teda. Jo, ale asi nejsem dobrý. Ajajaj, škoda. Trocha toho trháníčka, že? Jo, troška. Ale chobotnice, hezký. Ale vyhráváme, tyjo. Já ti to přeju. Ty krása, kde se tady vzala ryba? Já si to taky přeju. Kde se vzala, tu se vzala? Po tom minulém
tragickým, nehezkým věci. Moment, já jsem jen než bych chtěl být. No prkinka, kurník. Kurník. To byla hezká náhledovka tohle. Kurník, jo. Kurník je. Evo! Tak já, nebyl jsem to já, ale nevadí, pomohl jsem určitě. Tady je to nějaký hrozně takový zmatený. Kurník. Se tady tučí ta ryba. They see me rolling. I'm sharking. Oh, padnou zahynul. Rybičník. Já jsem ho nesežral, jo, parchanta. Vy už máte lepší zbraně, jo. Už to začínáte dorovnávat. Kurník. Se mi nelíbí vůbec tohle. No. Krása. Už se skoro přetáčí, jo. Co s váma? Opravujem si. Je opatrnější. Tak. Budu vyhlížet rybičky. Hle. Jej. Nábojíčky. Jej. Já nemám čím. No, mám nožík jedině. Nábojíčky, hele. Nábojíčky vidím. No, už nebudu potřeba. Dlouhu nerozkousala. Brumberka. No jo. Ježiš, to je dobrý. Ach jo, dneska dobrý to. Líbí se ti to taky? Jo, brýma. Jo, dobrý. 13-10, no. No ty jo. Jako, mohlo by to být lepší. Molo, no. Ale i horší. To taky. Yes, revenge. Ježiš, on mě zabil nějakou superovou zbraní. Nějakým tydálem. Tydál? Ježišmene. A tak jdi dál, země má. Cože? No, tak si tak. Cesto má, ty to dále. Veď mě dál, cesto má. Ty dále. Dál, vždyť já, tam kde končíš, chtěl bych dojít, always. Tam kde končíš, chtěl bych dojít, always. Kejvící konec man. Ne, on mě chytil do sítě normálně. Co to si tady nějak bugle úplně. A teď do mě narazil ještě Steve, tyjo. Cí, voga. Dělej pátor o něj, já jsem se napřebíjel. No. Hej, rybo. Kam plaveš? Rybíne. Já tě vidím. Hahaha, dostal jsem tě. Revenge. Kam plavala? Pryč. To jsem byl já. Jsem byl já ňamouš. Ňamouš. Always! Ha! Dobrý. Ne. Kolik to je? Je prohráváte. Tady ale, nějaký hráč, který se jmenuje. Ale jakože... Jako... Není to tak jako obrovský rozdíl, že jo, když se na to teď koukneš. Jakože šanci pořád máte. Jo, tak snažíme se, znáš to. Ňaminky. Kde? Ten nejvící, jak to může je prostě všude kolem tebe. Ajajaj, on mě někdo hodil do sítě, kurník. Ne, 1-4. No ale vy máte ještě ty aktivní životy, že jo? Víš co, jakože... Chlapci, podržme. Hele. Jaký krvácím jak kečup. Krvácíš jak kečup, jo? Nula. Ne, ta síť je teda pěkný svinctvo, Lukáši. Jo. No to vůbec by tam podle mě neměla být. Teď hlavně nezhydnout. Ježiš, kluci, kam plujete? Ale teď je to úplně vyrovnaný, Lukáši. Tak. Tady jsou palmy. Ne pod vodou, jo? Jsme někde u moře, nebo co? Tak krapet. Ty vogo, ta podělaná síťka. Do prkínka. Vy to vyhrajete normálně. Je to třeba lékárnu. A víš, co to znamená? Že byl problém ve mně, ne v tobě. To je dobře. Ty vole, nemina. Yes. No tak to je v pytli. Zastřelenej. Respawn.
Tak jo. Steve, počkej, já tě potřebuji opravit trochu. Jsi mrtvej dost. Neopravuj Steve'a. No, tak tohle nedám, že jo. Protože já už jsem sám proti vám třem. Yes, zabil jsem tě. Tak třeba teďko to vyjde, Luko, víš co? Určitě. Jo? Ale jako přeju ti to. Děkuju, děkuju. Já jsem úplně rád bych, kdyby jsme to zase hráli. Jo, jo, já jsem si zvolil jinýho žralka, zvolil jsem si kladivouna, takže když po tobě bude kladivoun, tak jsem to já. Dobře. Velká já, hlava. Velká hlava, no jde o to vlastně, co má ten můj spoluhráč, to jsem si nevšiml. Takže možná jsme dva kladivouni třeba. Placaté oči. Já budu čekat. To je stejná mapa? Stejná mapa vypadá, no. Je. No dobrý, no, tyjo, tak začátek bezvadnej. Upistoloval. No. Ani jsem si, ani no, no. Ani jsi nekous. Ne, nekous, no. Jak se tak říká, ani jsi nevrznul. Ani jsem si s tím potápníkem nevrznul. Au. Au. Fuj, co to má? Tyjo, má velký bílý, jo. Aha. Ale má tom skin, že má, jak kdyby měl schobotnice chapadlema na hlavě. Hodně divný. Jakože to nebyl ani jako žralok, jo. Zajímavé. Moment, to daleko. Ňamy! Hajzlové. Chceš? Ňamy, jo, ňamy. Já bych hlavně potřeboval životy a tady tulení nikdy. My jsou hrozně daleko, tyjo. Nevím, jako jestli mám vůbec pro ně to. Počkej, já ti to zkusím. Pojď sem. Jsem ti ho vypotil toho šrolka, jak vypadá. Dobře. Tak ono vlastně tady vidí, jo, ale... Máš tak jako čem. Doufám, že stálo za to, že jsem jel přes celou mapu pro tuleně, protože... Jestli mě teďko zabijete hnedka, tak to nebude dobrý. Ty aspoň je vidět, on je červený, má čupé červený skin. To je bezvadný, to... že je vidět, no. Je dobrý být viděn. Ale to je dlouhuna, to je jasný. Já zanabím, abych ho mohl dostat. Já. Steve, kam ty fofry? Revenge, jelej, kousej! Yes, ubodal jsem ho z metka jedna. Ňamy, tuleni, ty mám rád. Taky mám rád tuleni. Taky máš rád tuleni, jo? Hmm, opečený pěkně. Opečený tuleni, jo. Barbecue tuleni. skovat se, nevím odkaď. A, kladivo. Já jsem nezabil ho? Sakra. No teda, ale to se mi nelíbí. Tyhle to. Je to hustý. Je to hustý, no. Ale vese pohárek. Věrný pohárek. To tady zapomněl nějaký. A je to teda jako dost vyrovnaný. Ty kráso. Tohle červenáku. To není moc napadá si červenou rybu jako. Červený skin. Je vidět nahony daleko, zvlášť tady, kde není ani kalná voda. Ty vole, ty kráso, jsi vynořil z nějakého kouře, z nějaký mlhy. Jo, to jsem celý já. Tyjo, to bylo dost hrozí. Vyděsilo tě to aspoň, jo. Jakože ty jo. Tak to jsem rád, aspoň že k něčemu to bylo. Je to teda jako docela vyrovnaný. Ty jo, ale... Jako, no. To bylo docela hustý. Úplně mi to nejde, podle mě. Docela jo. Kde vy vůbec jste, jo, tady? Ale tak, pod vodou, no jo. Au, kladivo, body! Ne! Proč? Ještě do mě narazíš? Jsi normální? Jsi tě zranili, chlapci, to nebyl já. Ty jsi mě ubodal. Já jsem tě ubodal, to jo. Jsi vogo. Ale asi s pomocí chlapců, který tě zranili. Asi jo, no. Mně se to málo kdy povede, že bych to ubodal. No, já nějaké pokladý. Okej, trofeje, hele, zlatá zbraň. Dáme jí Steve'ovi, ani ocení. Ocení, kolik kde, stojí? Kde jste? Daleko. My plujem, hele, to je zase chobotnice tady. Je tady
Ten, ty vole, to je zvláštní, člověče. V určitý moment té hry nás to spavnuje tak jako úplně mimo, mi přijde. To je dobře. Není to je velice dobře. No, je to, je to nejlepší. Není to. Au. To dokonce. Ale, hele, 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 kde, kde, tady byl červeňák. Ostrý jak... Břitva. Au. Za to bylo? Nedostal jsem. To. Her nice, hele, kladivo. Ne. Sakra, pohlil, to byl. Ježiši. Ty brďo. Dobrý bot, nedostal jsem ani bot. Jajajaj, to je špatný. Je no, je to hodně špatný. Ale jako, dobrý. Hele, tadyhle stojí holka kámoška. Holka střílečka. Těšíš se na ní? Sakra, navím. Omen. Teď tě nezabijí. Teď mě nezabijí, prosím, nezabijí. Teď nekousej, prosím tě. Dobrý život. Ty kráso. Červenáček. Yes! Zabit. Zbytek ryba. Au, au, au. Double kill. Zabil jsem? Ne, nezabil. Ty jsi zabil. Sakryš. Tak pojď ty smrade. Já si šetřím, ačkej, teď zbírám penízky pěkně, vydělávám, abych se mohl úplně jako bořenou zbraň a furt střílím tou jednou. Penouze. Jakože, ne, jakože je fajn to zbraň, ale je to úplně základní, takže. Je, já mám naboje. Bezva. Dlouho jsem neumřel a nemám čím střílet. Mother. No nic. Tady ubodám. Tady ubodám ty rybičky. Počkej, počkej, kde jsou? Hej, kde jsou? Kde jsou? Kde jsou? Kde jsou? Kde jsou všichni? Nepotřebuješ je. Luko, ty je nepotřebuješ. Co je? Já jsem hledal kámoše. A... Najednou jsem našel toho černého žralka, jak čeká a zeskovaný, jenom za ním jsem přiběhl a začal se obodat. Že hráč dobrý, jo, říkáš. Potřeba nějaký tulenic. Wow, dobrá zbraň. Jo, no, to je bezvadný. Co to umí? To umí aspoň střílet teda. Dobrá zbraň, akorát neumí střílet teda. Vizuálně pěkná. Týve? Penízky, co ty na to? Já rád bych ji využil aspoň. Oh, oh, oh. Tu krosu nějaký dělo je to. Nic ne, musím být opatrný teďko. Opatrný? S obávám, že ale ten můj spoluhráč teďko nebude opatrný. Ale jako, je na tom líp než já vlastně skórově, takže super. Ježišmarja. Počkej mě. Tuleníčku. Bude tulení. Tuleníčko, tulení. Cing, cing, cing. Není to zvůní. Není to zvůní? Zvůní hrana. Ne, hele, je to úplně vyrovnaný teďko. Wow. Super. A nezabil jsem. Já chci zkoušet, jak to zabíjí. Jak je to silný. Tuba ryba, ryba, ryba. Kladivá, kladivová, kladivová, kladivová. Ne, ty vogo! Já už jsem tě měl, to bys bylo prostě úplný prdlajs a já to vím, tyjo. Jo, zbylo. Bylo třeba lékárnu někde. Žádná lékárna nebude, Lukáši. Nebude prostě. No, nebude. Tyhle teda nechutnej ten žrok. Tak. Opatrně. Chlapci, otáčejte se. Tak jsem ho... Au. Jsi mě jenom... Já jsem zabil dva? Jsi mě odřel poutí jenom. No já jsem zabil dva, super. Přehodí to. Jo, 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 já sobě taky. Vyrovnaný docela. Přehodí to, hochu. Vyrovnanost sama. Já tohle asi prodám a zkusím si koupit. Ale zabil jsem aspoň.
Co máš? Něco super, jo? Externé náboje ještě. Uvidíme. To bylo. Bylo to dobrý? Nevím, nezabil jsem. Byl jsi na mě moc rychlej. Ňami, ňami, ňami. Uvodil jsem mým nábojům, si uvodil. Jo, jo. A neboj, sleduju tě. Sleduju tvé kroky. Mé kroky, jo. Tak to sleduješ něco blbě, Lukáši, protože žralok moc kroků nedělá. Tak Steve, přicuc. To u konce. Vy jste u konce? Tady už je klícka. Ty vogo. No? Ne, jako vážně? Vyhrali jsme. Ty vogo. Parádica, parádica. Tak jsem si vlesk tobě, Lukáši. Oh. A ty seš tady, ty seš tenhle ten. Ten nejobyčejnější. A ten nejdebilnější. Já jsem bude boje. Klepej se. Strachy? Studená voda. Hele, letadlo. Utopené letadlo. Tak jo. Tak. Ne, proč už slyším tady zase to? Rybičky? Jo, jo. OK. Já jsem někoho zabil? Ani nevím, ty jo. Teď já. Jo, tak vidíš. Tak jo. Bezvadný. Krása. Jen tak dalej. Hele, to je můj. To je moje. Jsou nějaký retardovaný žraloci. Mi přijde. Aj. Je. Aj. Chtěl by to lékárnu, ale tu nikdo zatím nemá. Takže tu začervenávám tu vodu. Aspoň tady nebude vidět. Ty krása. Wow. Ty připlul jako nic. Steve, makej. Čím ho zabil, ty jo? Moje nohy. Nejsou. Nejsou. Tak, OK, jak jsme na tom s penězma? Ještě si tadyhle. Žiroč, který probourává. Ty krásu. Halo, on žije ještě, sakra, já nezabil. Tak a dám si dva. Dej si dva. Mám dvě zbraně. Já viděl, jak tady koně propluju někam do země. Aha. Já jsem se mrtvý, že jo? Říkám, tak nic, tak jsem tam mířil, čekal jsem. A nedovidím, že vyletěl z toho kapličního proti mě a než ke mně dojel, tak jsi přede mnou. Se pozabil prostě. Do čumáku. Jej, bez nábojů. Jsem vlastně ještě neumřel. Neumřel jsi ještě, jo? Mm. Tak to je dobrý. Neumřel, ale nemám náboje. Já mám 90 nábojů, chceš nějaký hodit? To je dobrý, já počkám až umřu. Tam nějaký náboje jsou, ale já se úplně nechce jako samotným. Pro ně. Znáš to. Ty vole. Ten mě líznul málem. Líznul? Já. Ubodal jsem ho. Svinuku jednu. Jsem do něj píchnul pozdě. Píchnul? Jsem ho napíchnul. Není co nebude náboje. Přepíchnul. Já se dělat. Třebuji dobít. Tak já mám nabito. Prkínka. Do haleluja, nebo spíš do žraloku. Do haleluja nebo do žraloku, do jednoho toho. Jedno z toho vyberu. Jedno z toho můžu střílet. Tak co je žraloučici? Pak jste? Nedávají to nějak moc, mi přijde. Ňam. Dobrutky. Na másle smažené. Já jsem mrtvý poprvý. Poprvý jsi mrtvý, no tak to je dobrý, to je pěkný, Luko. 1924. Ty jo, takových peněz. Pěkný, tak tohle prodávám, to už nechci. A koupím si něco pořádného. Jsem byl jednou mrtvej, no, zatím. Si koupím harpunu, uvidíme, co to harpunu, je. Jo, si koupíš, hustý.
Sonarovu harpunu? No jistě. Sonarovič harpuňák. Ale tady se bourá. Ty vogo. Rána do skály, najednou z toho vyjela meduza. Kurník. OK. Jo, počkej, pomalu jsem ukryl. What the fuck? Au, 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 au. Já nečekal teda, takhle rychle. Oh, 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 já jsem se koukal zrovna na skóre. Revenge. Breakout jsem dal. Revenge a breakout. No, super. To nebyla harpunička tohle asi. Jo. A co to pak chcete jako trefit do ní, no. To je jasný, no, to, ale to skoro se všim, Lukáši. To asi většinou, no, ale... Haha, ty ho na poprvý, hezky. Ještě než ke mně vůbec dojel, jsem si ho vyhlíd. A napál do čeníchu a dostal hopec. Je, už jsem to vystřelil zbytečně. Dejo. Fajn, to se mi líbí tohle. Nebo taky sebrat nějaký pokladík. Nějaký vodík za to aspoň. Pokladíky, pokladíky, taky sbírám. Ty jo, kde, kde, kde? Au, ty vogo, já jsem byl to na... To jsem ho nezabil, sakra. Já jsem byl nazbíraný zrovna pokladama. Yes, yes, uvodám ho. Killing spree, tak tohle yes. Prodat a koupit si něco lepšího. Killing spree. Oh. Tak. Je to stražitej. Tugging, extra ammo. No, tak můžu otevřit to, jak budu chtít, ale... Jsem byl mrtvý, skra. Ty vogo. Revanche. Co udáme, hm? Wow. To je ten mají poklad určitě. Rejsem. Dáme si tohle, ty harpuně. Tak. Okay, padáček. Rychle, rychle, rychle. Odkaď. Je někde blízko. Odkaď. Kde je? Oj, oj, oj. Jenom ho slyším. Já taky, ale nes... Yes. Revenge. Dobrý. Já ti dám. Není rano se zahrávat s Lukem harpuňákem. Lukem harpuňákem. Ty vole, ten je rychlej. Kam jsi odplul? Au, sakr. Žraloci nemají šanci. Jej, já nějak hodně krvácím. A jakože mi to úplně ubírá životy. To bude dobrý, Luko. Já jsem si, že umřu asi. Jo. Umřel, co? No, on do mě lehce nadrc. Nádrc. Lehký nádrc. Lehko vážný nádrc, jo? No tak jestli něco vážný, tak leh. Tak. Čichám poklad. Čichám žraločinu. No jo. Ale, tohle, sakra. Tohle. Na to nabíjí jako díl. Evono. Nemají šanci proti nám. 64. Jsem si tak nevšiml. Jako teďko fakt proti nám nemají vůbec šanci. Jsme vyzbrojený. No. Tak, odkač. Tady. Tady jo, tady, tady, tak pojď. Yes! To bylo docela na dálku, jsem ho sejmul, co? Wow. Já teda jako dosti nemám náboje. Jak už si to střílí ně... po jednom a docela tak nabíjí, tak mě to tolik neubývá. Až je 15 nábojů, 15 střel. Jo, ty krása, odkač. Jaj, mi ohodl maso na noze. Jo, jo. Zdák mě z kůže. Trošku. Stýlíku, stýlíku, hele, tady plavé den. Já ho pořád lovím toho, který tě sežral. tak já jdu po jednom a žere mě tady druhé. Yes, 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 yes. Prčic. Budal, dobrý. Ty jsi ho dostal. Asi. Dostal jsem. Se to no super. Ale, magnet. Magneto patronum. Magneto klic, klecabo patronum.
Já se zazu tady ke klíčce. To je někde poslední žraluček? A už není. Tak to jsme teda dobře jedali, to jsme dobře dali. To byla dobrá výhra. To byla dobrá výhra. No, zadaníčko. Hele, já si dám ještě žraloka, já bych za něj chtěl vyhrát. Dej si. Já budu dát za tyhle, mi to vyhovuje. No, tak tentokrát to snad už třeba to dám, Luko. Chtělo by to. Chtělo by to tvoji prohru. Já jsem spokojený, já jsem rád, by to jasný, že jsi spokojený. Tento, že tentokrát docela jako je i krosy. Aha. Sice jsem možná furt poslední, což jako... Je pravda. Chtěl by ne, že, ale... Ale jsi aspoň ve vítězných týmech, že jo? Ale jsem rád, že... Kde? To je tady prvě vidět. Jsem byl já. First Blood, jsem viděl, jak připlouváš. No jo, já ti to přeju samozřejmě. Jsem ti to tam... To je jako blbě tady vidět, jak je tady tma, jak fakt vidíš jenom zářitý baterky. No. Dělej, zabij ho! Jo, jako pálil jsem do tebe. Je to tady bomba. Že bouchnu. To pak koronavirus trošku. Vzvadný. Zkouš, nemůžu dívat ničemu. Kde? Budu tady zhovanej. Tamhle plave. Tak pojď. Pojď, roučku. Taká to bude obráceně, než tady bůček a to já se ti budu lovit. Já tě někde spatřím. Jo, au. Ajajaj. Bulík. Jo, double kill. double kill. Přeju ti to. Jo, já sobě taky. Konečně sakra, něco. Pálil jsem do něj, jestli to byl ty. Ne, nebyl jsem to já. Nebyl to on. Zase jsem do něj stříl, on zaplul, tak jsem za ním plaval, za rohy. Udělal. Smrda jedno. Vím, že tady budeš nás žádat. Odkaď popluješ, ty malej. Ou, sakra. Nožem, jo. Fuj. To se dělá. To se mi líbí. Tenhle ten... Buvolí, nebo jak se jmenuje tenhle žralok, tak bíčí. Tak má docela dobrou tu hlavní schopnost. Jo, ale... No, že, ale že na, ti to... Na mě si pomalej. No jo, že ti to zvýší jako životy, staminu a tak. Aha. Yes. Což je dobrý. Killing spree. Třikrát. Pojď. Ha, viděl jsem tě. Nevím si tebe, ale viděl jsem tě. Sakra, ale... Málo jsem tě. Nastřelil, jsem tě šel bodat. No jo. Přesně takovýhle frajerky já potřebuju tady. Nástřel, pány. Pozor wow. Na minu. Ty vogo. To byla rána. To byla šlupica. Hele, kousky rybičky tady plavou. To budu... Filé. To jsou filety. Filety z Marti. To už. A takový žraločí filety. Lahůdka. Lahůdka. Sushi. Žraločí sushi. Dark sushi? Teda shark sushi. Dark sushi. Dělej, já ty mají dnesky dojdu náboje než. Ne. Sakryš, krucíš. Do pytle. Do pytle, je to docela vyrovnaný relativně. Já vždycky než přebiju, tak já jsem mohl tolika střílet. Tyjo, kde, teď tady to hodně blbý. Je to relativně vyrovnaný. Au, ne, dlouhý. Zase mě rozkouzal. Jo, dlouhý, jo. Zase mě přefik. Za kolik je ta, tamta? Au. Co? Prodávám. Kupuju tohle. Ten můj žralok teďko vypadal, když byl mrtvý, že se smál. Měl takovou otevřenou pusu do kořán, hezky. Aha. Takový příjemný. Tak, Pánové. Hami. Ňami. Tak jo.
Krása. Sakra. Do prkínka. No, vyhráváte, ty jo. To se mi nezamlouvá. Au, počkej, já opravdu Steve'a. Au, počkej, moment, říkám Steve'a. Uvolíku jedu. Fajn. Chceš? Chci tě sežrat, Luko. Minu na tebe. Kde? Au! Krása. To byl ten druhej. Wow! Něco bouchlo, byla to moje aspoň. Ty vole, no ale já jsem ho asi tím taky zabil, čověče, jak to bouchlo. To se nejdeňuji. Wow. No tyjo, relativně vyrovnaný, ale... Sakra. Zabil jo? Ne. Wow. Au, ty kráso. Ne. Teď mi to nějak nejde, sakra. No to je dobře. Zase tolik jako. Kolikrát? Ježišmarja. A nejseš poslední. Super. Já taky nejsem poslední, já jsem první. Ze dvou. Je to relativně vyrovnaný. První ze dvou. Ale minička. Ale nějak to nepřidalo budík. Se neumřel. Jo, ňami dva. Kde je ta tureta? Tady byla vždycky tureta. Tureta. Jo, to je tady v tom? Ne. Ale co je tohle? Něco super, jo, na nás nějaká... No nevím, víme. Ne, proč do sítě? Sítě nemáme rádi. Síťka? Ale už jsi s tebou zemrtvý, takže... Co je toto? Co to umí? Vysáváš něco? Nic nevysávám. Nějaký hlídač. Síťovka. Chceš síťovku? Nechci. Běž s tím do prčic. Máš mít. Běž s tím do prčic. Máš to mít. Zničil jsem vám podělanou turetu. Roztrhal jsem ti síť, vole. Sakra. Ty opředsedím, sakra. No, dobrý, to třeba ještě... Jsem se bál, jakože... Už bez šance, ale... Ještě tam je. A teď už ne. Ne, dobrý, tak jako ještě v pohodě. Ještě relativně v pohodě. Ne, musí to dát, tyjo, sakra, je to vyrovnaný teďko. Jami. Nenápadnej. Kam pak si plavala rybičko? Já ti dám. Ne! Je, pardon. To bylo moc. Moc vysoký hlásek. Asi jo. No nic. Prdím na síťovku, dupáli do toho. Dupáli na plnej plyn. Plyny. Plyny? Vypouštíš plyny? Já vždycky. Já konstantně jsem vypouštěč plynu. Aj. Kousavičná. Jej, já už jsem mrtvý. Aj. Yes. Yes. Dáme ještě jeden, Luko, ještě jeden poslední. Dáme ještě, no. Přátelé, tak on se z tohohle vypadá to tak, že stane speciál. No tak to je super. No, a kam nám to vyjde? Ty ho tady prd vidět. Já taky doufám, že nám to vyjde teda, protože... To je dobře. Já opět hraju za Žralko, opět hraju za to stejného, co minule, protože za něj se mi hraje fakt dobře. Takže uvidíme, snad to zakončím mojí výhrou.
Víš, přeju ti to, ale rád bych aspoň pokrosil ještě pár zubů. No tak to asi pokrosíš, že jo. Doufám. Tady teďka dobře vidět. Jo, dobře vidět a jak jsem si to žralkou vůbec neším. Hej, hej, hej. Ty hej, hej. Bogo, podej, je. Podej, co ti bodák stačí? Co ti bodák stačí? OK, tak super. Tak jsem přímo nad tím. Ňami, ňami, ňami. Ty krása, to by tak vedu zpátky. Vidět tady sice možná dobře, ale vůbec nevím, odkud ten žral vždycky přijede. Wow. Yes. No, wow, dvakrát. Ty máš dva killy, Luko, ty jedeš. Luko bodák a Luko stříleč. No. Tak mi to teda teď to nedáváme nějak. A tohle jsou podle mě, tuhle mapu jsme taky podle mě jako nikdy nehráli. Ale teď je to tak dlouho, že... Tak. Nech ho bejt. To je můj kámoš. Ty krásu. Steve to bude rozhodilo tady. Hej, najednou se tady zničil i kus plotu. Jo, to jsem udělal já, no. Díky. Hned je tady bezpečně. Jo. Ne, tyhle, já jsem nemohl díky Steveovi tam sežrat. Hele, nazdar. Já jim dávám teďka, teď vám dám už. Ty jo, no jako dáváš ty jo, jsi první, Luko. Já teda taky, ze dvou. Opravíme Steva. A 4-2, super. Mám rdost, hej, mě to víc baví. Mám rdost? Tak, léčíme. Ježišmarja, ty krása. Nebudeš se léčit. Jsem se zanakou, kde je Steve a už jsem to dostal. To byla docela rychlost tohle. Samozřejmě, to musí být. Prodáme zbranici a já jdu vyzkoušet... Vyzkoušet? Vyzkoušit? Co to dělá? Jebečkej, doufaj, to není jenom toho. Takový ten... To plavátko. Killing spree. Já si koupím radši i zbraň, kdyby náhodou. Jo, to je to... Aha, to je fakt takový to... Víš co, na to plavání, takový ten... Rampage. Ten motůrek. Já jsem zabil 4 po sobě, Lukáši. A čemu mi to je, když nemůžu z toho střílet? Vůbec mě, ty mě vůbec neposloucháš. Jo, zabil jsi 4 po sobě, jo, jsi dobrý, vole, držím si prosím tě. Třebuji dát trochu Steveovi šťávy. Steveova šťáva. Vymačkaná přesně ze Steva. Jen a pouze ze Steva. Tak. Vydat si žralky? Ne! Revenge, bitches. Ježišmarja. Prkínka. Odkáč, hm? Já mám hrozně špatného spoluhráče. Jakože fakt špatného. Já mám 6, on má 2. To bude nějaká asistence určitě. Za tohle. Tak, odkáč. Tak poplav, rybičko, poplav. Těším se na tebe. Tady je kouše. Mňam. Ten byl lahodnej. Protože mě donutil s ním hodně bojovat. Stalo za to. Tenhle kořist. Tak. Dobrý. No, jsme na tom blbě docela. Ale ne díky mně tentokrát, takže dobrý. Ne! Přijel vedle. Zhebni! Herde, jak si přeješ? Pojď, pro kámoše no, všechno. Každopádně tohle prodávám, to je úplně... K dobrýmu? Je tak prdů. A vezmu si zpátky svoji starou dobrou harpu. Ach jo, akorát ten můj spoluhráč mě trošku teda znepokojuje. Budu harpunit. Co mi to stačí? Já chci taky střílnu, já jsem jim předtím mohl dát, to není střílná. A tuto to jsem nikdo neviděl. No nicméně, nevím, odkud vy přijedete. Ty glas, co tady zaslo? Ale, vedle. Hele, trefa. Jau.
Ach jo. Vždycky tak hezky, jak se nám bude to revenge. Revanche. Ti, se ti revanžu. Oh. No, ty se mi revanžuješ, co? Počkej, já ho zabiju. Moment, kluci, pustím je na něj. Pustím je na něj! Parchant. Ňamba. Tady se ho spápnul. Lidská ňamba. Hele, tady nějaký takový ten... Lidská ňamba, nejlepší ňamba. Au. Podej, ne! Yes. Ty seš hajzlik. Ty máš štěstí, že máš spoluhráče, jinak bys byl mrtvej. Já. Tak. Máte nějakou lékárnu, hoši? Někde? Docela bych bodla. Lehkárna. Ty kráso, já jsem vy jste tam byli hned za sebou. Já jsem se netrfil ani do jednoho. Tři za sebou. Au. Nic, koupíme si minu. Ty brďo. Mina dobrá. Jako super, no, super. Já myslím, že mi to teďko fakt jde dobře, ale ten můj spoluhráč, ježišmarja. Jaj. Dobrý, jo, Luko. Jaj. Tu kroso. Dělovka. Tu vole, hele, žralok. Tej přijel. Dostal jsem ho? Nedostal. Ajajaj. Tohle nevyhrajem, si myslím. Kam plaveš? Počkej, já jsem s tebou neskončil. Takhle. Jo, pytlaříš ty zase. Jo. Kruci. Máš za to. Že jsi ze mě dělal šprťou chlapa. Já jsem tě následoval. A dělal jsi ze mě šprťou chlapa. Jsem tě vidět, kam plaveš, no. Nadej, v pořádku. Tak jsem ti ukázal. Kde je to tvoje hnízečko? Já jsem tam měl to. Smečku tam mám. Jo. Protože žraloci jsou známi, že plavou ve smečkách. O, co je toto? Já jsem se ztratil. Jsem našel další minu, jsem sebral, super. Dobrý. Ty jo, že bychom to dali přece jenom? Teoreticky je tu šance. Yes. Wow. Ale zabil jsem. Zabil ty. No, zabil jsem tou minou asi. Já jsem zabil tebe. Matador achievement. Jseš matador, jo? Jsem matador. Luko matadorka. Ty kráso, to bylo hodně rychlý. Jsem nechci ani zareagovat. Ňam. Kampaveš, rybičko. Hele. Rybičko, počkej. Ah, sakryš, já už jsem neměl žádný životy skoro. Ale dobrý, hele, my to možná dáme. No. Už nemáte moc životů, ale my taky moc ne, takže v pohodě. A tam už je vzdálený magnet. Já vím, no. Vzdálený magnet. Vzdálený magnet? Ne. Do pytle! Jaj! Tři najednou! Poslední chudák. Tak hodně štěstí, kámo. Au! To jo, no, tyjo. Dobrý. Ne, ještě dva? Jo, dva ještě, jo. Jo, ty brďo. Jedem, no. Kašlu na všechno tady, jedem. Chceš hrát. Ty už nehraješ už? Ne. Jaj. Tak jeden hotov. Jaj. Kukam. A druhej hotov! Uhu. Přátelé, kamarádi, doufáme, že dnešní speciál líbil, mějte se krásně, budeme se těšit příště. A to je ode mě úplně všechno. Krozní!